Jo. Tak. Už to tam je. Takže tvoje úvodní věta. Tak jo. Myslím, že hodně lidí na YouTube vyhledává něco o poruše příjmu potravy. Dá se toho najít hodně o anorexii, v takovým tom obecným měřítku i hodně o bulimii, ale takové ty výpovědi samotných bulimiček dost chybí. A když jsou, tak jsou většinou v cizím jazyce. Tak. A proto jsme se rozhodli podělit se s těmi svými zpověďmi v uvozovkách o bulimii. No a nejen o bulimii, protože... protože porucha příjmu potravy není jenom anorexie nebo bulimie a z těch ještě docela známých záchvatové přejídání, ale může to být i kombinace dvou nebo tří tady těch hraničních poruch nebo těch, co jsou v povědomí společnosti. No a to si myslím, že... je něco, o čem se fakt málo ví, nebo o čem se málo mluví, nebo o čem se málo publikuje. V podstatě jde nám o to, že spoustu lidí kolem nás, nebo i my dvě samotný, v podstatě fungujeme v normálním životě, ale máme tuhle poruchu a přijde nám důležité dát vědět o tom, jak se tady ty dvě věci prolínají v tom životě. A... teď jsem se trochu zasekla, což nevadí. Protože víceméně poruchy příjmu potravy jsou hodně obsáhlé. Těžko definovatelný. Prostě nedá se to rozdělit jenom na anorexie, bulimie, přejídání. To je všechno propletený a spousta lidí se neuvědomuje. A když jsme dělali ten projekt, tak jsme si říkali, že naším cílem není dělat osvětu pro lidi. Tak. Takže proto jsme vám to teďka tak jako všechno osvítili a teďka se budeme dívat pod tu lampu, kde je tma. Protože... Prostě chceme natáčet pravidelně tyhle videa, kde budeme mluvit. Budeme mluvit o nás a... Protože se snažíme aspoň ještě trochu žít, nebo ne trochu tak. Žít, prostě se snažíme žít. A ono to není úplně jednoduchý tady s těma obtížema, který máme. A já teda za sebe nejsem úplně skeptická ještě, ale současně si myslím, že bude hodně, hodně a ještě hodně těžký dostat se nějak úplně zpátky. A to, v tomhle tom vidím smysl, jak tu zdravější část podporovat. Mm-hmm. Určitě tu stránku toho žití a ne plácání se v tom problému. V tom vidíme smysl asi obě, tak proto tyhle videa. A celé jsme to nazvali Mísa plná překvapení. Kdo to zná, ten to ví. Kdo to nezná, tak si myslím, že ten dvojsmysl třeba objeví v průběhu, co budeme přidávat další videa. No, a to je tak asi všechno. To je tak asi všechno pro teď.